Voda ji připravila o paměť. Je to jako skládanka. Mám v hlavě jen obrazy a nevím, jak je mám složit dohromady. Spolu s ní přišla i o to nejcennější. Při nehodě jsem byla těhotná. Teď je na čase. Byl to nádherný chlapeček. Vzít si zpět ztracené vzpomínky. To dítě, které pohřbili, to není moje. Já měla holčičku. V sobotu večer na Prima Love.